Své první kulaté jubileum má za sebou ženský sbor Kostičanky. A jak jinak to oslavit než koncertem? V místní Sokolovně se sešly nejen domácí soubory, aby své kolegyně podpořili. Na pódiu stanuly také vlčnovské budové umělkyně nebo ženský sbor z Poštorné. Celou oslavu doprovázela hrušecká cymbálová muzika. Jsme tady, abychom si připomněli 10. výročí vlastně založení ženského sboru Kostičanky. Zpívat s náma přijeli kamarádi, naši mužáci, Kostičani, Tvrdončani. Přijeli nás podpořit i kamarádky z Poštorné, ženský soubor. A pozvali jsme si sem i Kůcany, aby to nebylo jenom o ženských sborech. A jsme rádi, že všichni přijali naše pozvání. Takové úplně trošku jinačí zpěvy ukážou vlčnovské budové umělkyně. Na závěr bude společná písnička, na to se taky moc těším. Za těch 10 roků je toho, já bych řekla, dost. No a první naše vystoupení právě začalo v Poštorné. U děvčat také májové zpívání ve farní zahradě. No a tak jsme tak navázali a i s těma Poštoránkama takové bližší kontakty a víc navštěvujeme tu Poštornu a oni tady, no ale jinak teda jezdíme tam, kde nás pozvou hlavně. Takže máme za sebou Vlčnov, máme za sebou Strážnicu, na Slovensku jsme vystupovali, takže kde dostaneme pozvání, tam se snažíme vyhovět. No teď máme zase další pozvání na Slovensko, až k Bratislavě, tak doufám, že aj to se uskuteční. Co vám soubor přinesl do života? Určitě hodně písniček, hodně zpívání, takovéto kamarádství v rámci souboru, to si myslím, že je asi velký přínos. A trošku nám z toho okrádá o čas, ale takové v tom dobrém slova smyslu. Rádi si odpočineme od těch domácích povinností a jdeme vyčistit hlavu někam na zpívání. My jsme v podstatě byli náš sbor po jejich zrodu. To vlastně bylo zpívání, vánoční zpívání, tam začínali po první, pomáhali dětskám a druhý rok zpívali sami. Potom jsme jich vzali dvakrát, třikrát na naše akce, co jsme měli, no a potom už se rozběhli sami a zpívají to nádherně. Je to nádherně, mají krásné písničky, nové písničky, vidět, že to čerpají, vlastně dají z tohoto podluží všecko. Co byste jim popřál do budoucna? No, samozřejmě, a tím to zpívá ještě aspoň 50 roků s Polem. Všecko nejlepší jim přeji. Krásně jim to zpívá a nech se jim daří. Měla jsem já muža, ten se ježabal, a on po tří noci doma neležal. Jak jsem ho dom dostala, do měcha ho večkala, tu nemůžu lež, dojde na tě jež. Jak jsem ho dom dostala, do měcha ho večkala, tu nemůžu lež, dojde na tě jež. Tak já bych souboru, tak jak každému ženskému sboru, přála hlavně zdraví, super hlásky, aby jim to zpívalo, aby se spolu nepohádali, protože takový ženský sbor, to není úplně sranda, aby držel pohromadě. Takže my jsme přijeli z Vlčnova, vlčnovské budovy umělkyně jim popřát. My jsme původně nevěděli, že jedeme na narozeninovou párty, až název tady toho pořadu nám napověděl, že jedeme popřát k narozeninám. Takže jsme moc rádi, že nás děvčata z Kostic pozvala a že jsme se mohli zúčastnit takové krásné akce.